Bydlíte v Litoměřicích nebo do nich jezdíte? Chcete změnit dopravní situaci ve městě? Přijďte sdělit na veřejnou diskuzi, co považujete za největší dopravní problémy v Litoměřicích. Přijďte diskutovat s experty o tom, jak je společně vyřešit. Podílejte se svými návrhy na zlepšení fungování městské hromadné dopravy, parkování, cyklostezek či budoucnosti elektromobility. V úterý 21. listopadu od 17 hodin v konferenčním sálu hradu Litoměřice. Kulatý stůl k dopravě.